Hledáte pro sebe a svou rodinu prostorné bydlení se zahradou, garáží, dílnou a možností bydlení pro více generací? V lokalitě s občanskou vybaveností pouhých 15 minut od dálnice D1? Dobrý den, mé jméno je Gabriela Kotečková a vítám vás v malebné obci Březníku nedaleko říčního údolí Oslavy a Chvojnice. Nabízím vám jedinečnou příležitost vlastnit prostorný rodinný dům o současné dispozici 7+1, kterou lze rozdělit na 2 samostatné bytové jednotky. Dům nabízí komfortní bydlení se zimní zahradou, saunou, 2 dílnami a množstvím úložných prostor. Je plně podsklepený a má velkou půdu s potenciálem pro další rozšíření. K domu náleží útulná zahrada, která je ideálním místem pro relaxaci, pěstování rostlin, grilování a příjemné chvíle s rodinou a přáteli. Součástí nemovitosti je garáž, přístupná z ulice se vstupem přímo na zahradu. Neváhejte mě kontaktovat a domluvit si prohlídku. Těším se na vás.